Tak samozřejmě, že pozice starosty není žádná bokovka. My jsme ještě ty volby nevyhráli, takže uvidíme, jak dopadnou volby. Pokud budu zvolen, tak Senát bude tou hlavní prioritou pro mě. Nicméně nějakou drobnou praxi si ponechám. Jako Česká strana sociálně demokratická, bez spojení s nezávislými, vám nabízíme svoje zkušenosti s vedením našeho města. Chtěl bych být vaším senátorem na plný úvazek. Chci tam bojovat za to, aby naše energetika byla opět zdravá, aby nehrozilo našim podnikům a firmám, že zkrachují kvůli energetické krizi. Jsem opravdu odborníkem, který chce a může pomoci. Ani zázračná řešení slibovaná některými politiky neexistují. My musíme odstranit příčiny této krize. Jsem zásadním odpůrcem novostavby vysokorychlostní trati, která rozkrojí, nebo měla by rozkrojit náš senátní obvod i obce. Byla by to újma pro krajinu i velká chyba České republiky, včetně zhoršení energetické bilance a dalšího zadlužování. Jsem doktor Bohuslav Procházka, jsem dětský lékař a dětský kardiolog a svoji práci dělám 36 let. Práce dětského lékaře je velmi naplňující, přináší mnoho krásných zážitků v práci. Nicméně to, co nás trápí poslední dobou nejvíce, jsou dva problémy. Jeden z nich je nárůst dětské obezity, kterou pozorujeme v posledních letech, zvláště po období COVID-19. A druhým problémem je nedostatek dětských lékařů. Neho řekne poprask, když zjistil, že kandiduju, a takže já vždycky ujistuju to, že i kdybych se dostal, tak zkrátka své pacienty neopustím a zůstanu tam být pomocné v jejich těžkostech zdravotních i jiných. Jdu na to přes srdce. Budete se v případě zvolení věnovat senátorské práci naplno, nebo se budete chtít souběžně věnovat i jiným zaměstnaneckým, podnikatelským, politickým nebo dalším aktivitám? Víte, tuhle otázku nemám rád. Máme před volbama a já si počkám zkrátka, jak ty volby dopadnou. Potom si sednu si se svým týmem, sednu si s rodinou a vyhodnotím zkrátka časovou náročnost těch věcí a samozřejmě zohledním tam i svůj věk a dlouholetou práci starosty a potom se rozhodnu, do jakých funkcí půjdu. Pomáhat se má, když člověk může. To je moje krédo, kterým se řídím celý život. Každý z vás bude mít zastání, protože tady to mám ráda a je to moje srdeční záležitost. Tak když začnu ve Vlašimi, jedu přes Ledač, přes Světlou, přes Habry, přes Čáslav, přes Kutnou horu, máte to 2 hodiny cesty. Podle mě v této lokalitě není možný, aby senátor byl zároveň představitelem vedení velkých měst, to znamená ať už místostarostou nebo starostou.